the rolling green hills of Jellyfish Fields, a place to experience nature at its most raw, and sometimes a bit tender from the stings. Na remake hráči milované SpongeBob hry jsem se i já neskutečně těšil a proto jsem byl o to více zklamán, když jsem si po několika hodinách uvědomil, že nic krom grafiky se vlastně nezměnilo. Ačkoliv totiž na staré hry vzpomínáme v dobrém, pravdou je, že mají často velice frustrující chyby, které vás rychle odradí od jejich hraní. Ať už je to nejasné vysvětlení toho, jak mechaniky hry vlastně fungují, nebo nepřehledně zadávané úkoly, které hráče často donutí obracet se na rady internetu. Vývojáři už dnes většinou ví, jak tyto věci dělat správně. A proto také vycházejí remakey, které nemají jenom vylepšovat grafiku, ale i další zmíněné aspekty. SpongeBob SquarePants, Battle for Bikini Bottom Rehydrated toto bohužel ale nedělá a v mnoha směrech je tak úplně stejnou hrou jako její předchůdce. Začněme ale s tím, co se povedlo. Jak můžete vidět, tak grafika je opravdu pěkná. Nejsou zde sice 8K filmové textury nebo ray tracing, ale to by ke stylu původního seriálu ani nesedělo. Za to je tu krásná animovaná grafika, která reflektuje právě styl seriálu, včetně těch občas ultra detailních scén a lidské ruky. SpongeBob a jeho kamarádi také reagují na změny kolem vás a budou tak například vypadat jinak, když utíkáte od nebezpečných robotů, než když si v klidu pobíháte po světě. Je tak zábava občas sledovat výrazy charakterů, sloužící jako pěkný malý detail. Další věcí, která se hře musí nechat, je ve většině případů skvělý soundtrack. Občas sice narazíte na nějakou nudnou opakující se písničku, ale jinak je to přesně ta zábavná hudba, kterou byste od SpongeBoba čekali. A i když časem se také ohraje, tak mi to ve finále vlastně zase ani tolik nevadilo. Co mi ale opravdu vadilo, byly neustále opakující se hlášky postav. Dubbing je sice super a přítomnost dabérů původní hry rozhodně potěší. Za to ale nebylo přidáno v podstatě nic navíc. Od SpongeBoba, Patrika a Sandy, což jsou postavy, za které hrajete, uslyšíte tu stejnou větu co 2 minuty. A i když je třeba vtipná, tak ji opravdu nikdo nepotřebuje poslouchat tak často. Tvůrci v podstatě vzali původní scénář a nechali ho znovu nadabovat. Namísto toho, aby přidali více hlášek, které by určitě šly vymyslet a rozhodně by nebyly při vývoji nějak nákladné. And the robot is down! And the robot is down! Oh, and the robot is down! Oh, and the robot is down! No a větou tvůrci vzali původní scénář a nechali ho znovu nadabovat, by se v podstatě dal shrnout zbytek této hry. Jsou tu stejné problémy jako v původní hře a bohužel ještě nějaké navíc. Budete se potýkat s občas bezdůvodně nefungujícím ovládáním, kdy SpongeBob přestane na několik sekund útočit, kvůli čemu jsem mimochodem umřel tolikrát, že to ani není vtipný, a furt nechápu, co se muselo stát, aby se tenhle bug objevil a navíc stále nebyl opraven. Jindy se zase budete motat v jedné oblasti klidně i 30 minut, než se rozhodnete najít si průchod hry na internetu a zjistíte, že poslední předmět je schovaný na tak absurdním místě, že by vás tam ani nenapadlo jít. Nebo budete muset často běhat zpět přes celou oblast, jenom abyste se z ní dostali ven. Proč prostě není na konci nějaký teleport? V půlce oblastech stejně je, tak proč ne tady? Přiznávám, že to může znít jako stěžování si na maličkosti, ale když se tyto maličkosti sečtou, je to tak neuvěřitelně frustrující, že jsem si od hry musel pravidelně dávat pauzu. Ještě navíc k tomu hra sama o sobě není ani tak zábavná. V podstatě pouze běháte a skáčete a když narazíte na nějakého nepřítele, tak zmáčknete levé tlačítko a on umře. Je jednoduše vidět, že hra je mířená spíše na děti, což jí samozřejmě nemám za zlé, přeci jen je to SpongeBob. Ale proč tu tedy jsou věci, které dělají hraní dětem tak složité? Ani já jsem často nevěděl, co po mně hra vlastně chce a kam mám jít. A jak jsem zmínil, několikrát jsem si to musel najít na internetu. Tohle prostě není něco, co děti udělají a fakt, že hra nemá českou lokalizaci, přístupnosti také nepomáhá. Přitom stejné chyby měla už původní hra a opravdu nechápu, proč vývojáři tyto věci neopravili. Abych vám trochu přiblížil moji frustraci, můžeme se podívat na tuto oblast, kdy se v půlce jeho průchodu dozvíte, že je třeba aktivovat 4 tlačítka, aby se vám otevřel průchod do další části. Pokračoval jsem tedy logicky průchodem zbytku oblasti a našel jsem během něho 3 tlačítka. Poslední jsem i po několikátém průchodu nenašel. A tak jsem začal backtrack až ke hlavnímu vstupu. Ani po půl hodině jsem však nic nenašel. A tak jsem z internetu zjistil, že je třeba otevřít tuto mušli, která odemkne trampolínu, aby si mohl vyskočit ke 4. tlačítku. Možná si říkáte, proč mě něco takového nenapadlo. No, je to jednoduché. Všechny tyto mušle vám až doteď totiž zpřístupnily pouze secrety a věci navíc. Nikdy nebyly součástí hlavního úkolu. A také jsem neměl dost bodů, což znamenalo, že jsem strávil dalších 15 minut zabíjením robotů a následným umíráním, aby se respawnly a já je mohl zabít znovu pro další body. Nevím jak vám, ale mě tohle prostě přijde jako špatný herní design a rozhodně něco, co mělo být v remakeu opraveno. A bohužel je to jen příklad jedné z mnoha podobných chyb.
Nebudu si tu ale už dále stěžovat na tu stejnou věc a přejdeme k hodnocení co-op multiplayeru, který byl přidán do remakeu nově. Zde můžete s kamarádem online nebo lokálně bojovat proti vlnám nepřátel v jakémsi top-down modu. Lze vybírat z několika postav, přičemž každá má svou unikátní schopnost. Ta sice ve finále ani nebude potřeba, protože nepřátelé zde nepředstavují žádnou reálnou hrozbu, ale je fajn mít možnost zahrát si třeba za sépiáka. Jeden průchod mapou vám zabere přibližně 40 minut, které bych nikomu, kdo má alespoň trochu rozumu, nedoporučoval. Hratelnostně je to jednoduše nezajímavé a v podstatě opět jen mačkáte levé tlačítko, akorát tentokrát bez zajímavých dialogů a zábavné hudby, což jsou aspekty, které singleplayer část zachraňují. Thanks for saving me, guys. I never thought I'd say this, SpongeBob, but I owe you big time. SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom Rehydrated je tak velkým zklamáním. Ne přímo špatnou hrou, ale jednoduše zklamáním. Spíše než novým hráčům bych remake doporučil lidem, kteří původní hru hráli a chtějí si užít lepší grafiku a taky trochu té nostalgie. Zbytek hráčů ale bude tato hra nejspíše nudit. A to jednoduše, protože nemá dostatek zajímavých mechanik. Což by se ještě dalo překousnout, pokud by alespoň neměla zastaralý herní design a zbytečné bugy, kdy občas nepřítel nereaguje na vaše útoky nebo vám raději nejde útočit vůbec. I tak se ale budete bavit vtipnými, i když repetitivními hláškami a skvělým zpracováním jednotlivých charakterů, které ze seriálu tak dobře znáte. Nicméně přesně to najdete i v původní hře. Za Indiana tak bohužel nemůžeme udělit vyšší známku jak 5 bodů z 10 a osobně si stojím za tím, že toto je spíše remaster a ne remake. Throw in the switch. Welcome, my perfectly obedient robot army. Hang on, I want to get a photo for my scrapbook. Hey, hello? What do you think you're doing?